Přistáli jsme v Egyptě a normálně nás hned chtěli vojebat. Nejdřív na hajzlu, jdu se vychcat a z něčeho nic přijde borec a dávej prachy, dolary, dolary. A cože? Jak to? Nikdy, jako na letišti jsem neplatil za chcaní, fakt nikdy. A druhá věc, kupujem si SIM kartu tady egyptskou, ať je to levnější prostě data a tohle, chápete? Co se stane? Týpek vojebe o 10 prostě dolarů, vrátí míň, jako šílený, když pojedete do Egypta, tak pozor, protože vás vojebou.